Čau, kámo, nechceš jít ven? Jo, ale já se trošku bojím jít a kam půjdem ven? Do Poděbrad, do parku normálně. Jako můžem tam jít, ale musím zavolat security, aby s náma šli. Já se trošku bojím jít po parku, kde jsou bezdomovci, tak jako znáš Poděbrad. Kámo, tak choď jako normální člověk ven. No. Jako já se trošku bojím, že mě někdo odnese, jako chápeš. Ale stejně by jsem klidně šel, ale musíme někoho vzít sebou security, například jednoho securitáka velkýho. OK? Tak OK, a pojedeme tam autem nebo něčím jiným? Poletíme spíš tam vrtulníkem, tak to bude lepší, bude to bezpečný a nebudeme stát v zácpě asi půl hoďky. A nechceš jít radši pěšky? Ne, bolí mě noha, promiň, ale bolí mě noha, ale odletíme tam vrtulníkem a pak můžeme jít. A klidně můžeme jít do nějaký velký restaurace, například do nějaký, nevím, například do Parkov, tam mají dobré jídlo a hodně doporučována. Hele, a nechceš jít třeba jako jenom ven? No. Jo, tak klidně půjdeme normálně ven, projdeme se a zavolám security teďka, aby s náma nějaký velký šel. Čau Michale, ale pojď ke mně, my jdeme s svým best friendem na to, do parku. Tam se projdeme a bojíme se jít do parku, do Poděbrad, protože ty seš silný, tak tam se tebe budou bát 100%. Čau. Dobře, pane, jsem tam za 5 minut. Jo, čekám na tebe a ještě zavolej na vrtulník, aby tam přeletěl vrtulník pro nás, chápeš? OK, čau. Čau, kámo. Jak se máš? Dobře. Co jsi dneska vůbec dělal? Koukal jsem na televizi. Čau. Jako přeletěl, hezky jsme letěli. Hezky. A proč jsi nemohl jít pěšky? Protože já jsem včera byl na masáže a na tréninku, na MMA, tak mě bolely nohy potom. Tak jdem. Jo, tak pojďme. Počkej, kdo to je? To je můj nejlepší sekuriták, jako. Ten mi zachránil hodněkrát život, tak jsem ho proto vzal do Poděbrad, znáš Poděbrady. Aha, to jsem nevěděl. Tak já toho debila zabiju. Jo, ty smrde. Oh. Ježiš, co se stalo? Pane, co se stalo? To je v pohodě. Musíme zavolat policii. Kdo to byl? Dobrý den, policie. Tady někdo zavolal mýho šéfa. Tady jsme v Poděbradech v parku. Prosím, přijďte rychle. Dobrý den, policie České republiky, co se tady stalo? Jo, tak já to zapíšu, říkejte, co se tady stalo. Byl tady takový muž a vytáhl zbraň a střelil ho normálně do boku. A viděl jste ho, jak vypadá? Popište mi ho. Měl na sobě takovou šedivou masku. Jo, už vím, kdo to je. A bunda nějaká černá. Černá a šedá taky? Taky trochu šedá, no. Jo, mám pro vás dobrou zprávu. Víte, kdo to je? Chci vám něco ukázat, počkejte chvíli. Počkejte chvíli, otočte se. Haló, to jsem byl já. A! Jako... Když kdo to byl celou dobu. Kdo? Jeho otec. Já jsem věděl, že ty ho podvedeš. Ale řeknu vždy jednou na hoveno. Víš tu injekci? No. Víš, co se ti stane? No. Koukej. Zabiju tě. Otáhnu si tě někam do prdele mezi nepotřebný sekuriťák. Ty kokote, ty jsi těžký. I penisy léčí. A teďka zabiju jeho best frienda, svýho syna, protože on ho taky podvedl. Jdem na to. Nezachráníš se, ty.
Aha. Dobře. Mám ještě jeden nábojík. Neudělám to teďka. Přitáhnu si ho sem a chcípnu taky. Ten... Chcípat jde. Bude zabitej taky. Jdu na to. Ty jsi zmrtvý. Ty jsi podvedl mýho syna. A kdo je váš syn? Tvůj best friend. Já jsem jeho otec. A víš, kdo jsem já? Policista. Ne, jsem majitel Mafii 2. Chcípal si. Já jsem ti říkal, nehraj si ze smrti. Takže teďka chcípnu i já. Nábojčík. A takhle končí nedobrodružný film. Hlavní hrdina, trošku taky hlavní hrdina Mickey, tady ten nejhlavnější. Tada, Alfador. Máte to dole v popisku.